trenér má nějakou vizi, jestli má hráče má každý den v tréninku, vidí jejich přednosti, vidí jejich možnosti, jestli vydrží třeba některý hráči 90 minut, někdy mají třeba nějaký dílčí zdravotní problémy, takže třeba je nebezpečí, kdyby se mohli v zápasu třeba prodaleně být střídaný a tak dále. Takže on zná tu situaci přesně v té kabině a já samozřejmě to vidím jako z té tribuny, což je trošku jiný pohled, ale samozřejmě nezasahuju žádnému trenérovi na jakýkoliv úrovni do toho, jestli bude hrát ten nebo ten. Co se stavu? Se stavu samozřejmě plus minus vím, ale vzhledem k tomu, že někteří hráči budou dneska až večer a to před zápasem tréninku poprvé mít trénink, protože měli nějaké zdravotní problémy, tak uvidíme, jak bude rozhodovat o sestavě, hlavně ten zdravotní stav. Je dobrá sestava. Jste spokojený tentokrát? Abych to viděl, takže budu spokojený, jestli se nám podaří přes těžkýho soupeře, který už se musím říct, a samozřejmě jejich složena 32 zápasů v domácím prostředí na ty umělé trávy, které prohráli, tak samozřejmě nečeká nás tam nic jednoduchého. Myslím si, že první zápas se obzvláště v prvním poločase ukázali, že mají sílu a že některý ty hráči, kteří to jsou za naostování, myšli jsou si ty vysokou sportovní kvalitu. Tentokrát jste vám teda nekrabatil, čel, když jste koukal na tu sestavu nebo slyšeli? Já bych tam viděl, že prosím, musíme. A to musím říct, že trošku bude i složení obrany rozhodovat aktuální zdravotnictví. Pane předsedo, Jablonec postoupil přes dva týmy zatím, před kolech Evropské ligy nebo poháru obecně, přes Famurtary Chvaré a přes Karabach a Vidal. Je Stramsgodce daleko větší výzva v tomhle z tom ohledu? Tak určitě chtěli bychom, protože já samozřejmě, když vidím tohle soupeře, tak myslím, že to je, zase je to jiný soupeř, ten Alkmaar. Minulý sezóně to byl podle mě výrazně složitější, protože měl aktuální sportovní formu hodně vysokou. Takže já doufám, že tady určitou šanci máme, škoda, že jsme inkasovali dva ty potřeby gólu, ale myslím si, že i naše šance nám určitě jsou. Uvidíme podle průběhu zápasu. Asi nemá cenu se moc bavit o Plzni, ale věříte, že v základní skupině některého z pohárů i Jablonec a Liberec doplní, nebo jak to vidíte s ambicemi obecně těch českých klubů? Tak já jsem počítal, že postoupí Plzeň, což ta prokazuje, ale hlavně jsem počítal, že postoupí Sparta, což samozřejmě je velký výpadek jejich podílu na tom koeficientu, protože Sparta v těch pohárech umí hodně daleko. No a samozřejmě Liberec a Jablonec, takový mužstva, který chceme samozřejmě postupovat, já bych si to přál, protože my potřebujeme pro českou ligový fotbal potřeba nutně, aby jsme měli dvě mužstva předpověd. Když se trošku vrátím k té sestavě, když se na to člověk koukne, tak v tom užším kádru je vlastně jediný jablonecký odchovanec, Vojtěch Kubista. Netrápí vás to trochu jako jablonského patriota, že tam vlastně není žádný domácí hráč? Samozřejmě to není dobré signál na to, že je třeba říct, že jsme malá spadová oblast na velikost Jablonce, 45 000 obyvatel, takže samozřejmě máme tam, když je nominace na zimní olympijské hry, tak jdou dvě třetiny závodníků z Jablonce, takže asi jsme se možná měli věnovat nějakému jinému sportu, ale to říkám na sázce. Já si myslím jedno, že to, že není odchované, samozřejmě není dobrý signál. Na druhou stranu jsme v situaci, kdy snažíme se, máme tedy dorostenickou ligu a nebude to jednoduchý na tu úroveň, kterou my požadujeme, tak zatím si musíme pomoct ty hráči na kupon, což samozřejmě pak je nás, pro nás velká ekonomická zátěž a to pak jsme se chtěli, že ta rozpočet taky není pro nás jednoduchý systém. Je to třeba jeden z úkolů pro sportovní úsek, aby vychovali víc a dodali víc těch hráčů do Ačka z vlastních řad? Já bych to viděl, že to je úkol vždycky je a bude, ale samozřejmě tedy o to, jaký potenciál v tom okrese kraji, a nebo jaká bude šikovnost těch skautů našich, které tvoříme tam nějaký takové zázemí, jaká bude síla přivít třeba v radě, je to 15-16 hráči, kteří pak prokážou, že mají výkonnost na té naší ligovou. Tak samozřejmě nervózní jsem, ale nedá se to srovnat s nervozitou, když jsem byl generální ředitel Sparty a hráli jsme kvalifikace ligy mistrů, takže to šlo vždycky do toho, protože tam se jednalo ty příjmy za tu ligu mistrů do skupinu, byly ve stovkách milionů tady. I kdyby jsme postoupili, tak samozřejmě do play-off, kde jsme znovu na nasazení, takže to bylo všechno reálně, ale samozřejmě udělalo by mi to radost, protože bych chtěl, aby jsme do toho koeficientu pro český kluby taky byli přinesli. Prožíváte Jablonec takový pohár? Zatím to prožívám, takže jsem většinou byl smutný, protože nejvíc mě ranil, když jsme prohráli doma s tím okolí Kozie, když se pamatujete, a samozřejmě ty vypadnutí, protože my jsme vypadli třeba s těma kyperskýma čertem na penalty, myslím, že to bylo
jsme vypadli Ferebre s tím a to, že jsme dali doma, jsme dali 1-1, tak 0-0, takže my jsme mimo toho utkání s tím Apollo Nicosia, kde jsme prohráli jak venku, tak doma, tak vždycky to bylo hodně těsné a bylo to pro nás jako ze smutný koncert. Takže bych si přál, že bychom taky jednou potřebovali v zápase štěstí.